Dva z nejmladších výběrů v historii se utkávají a reprezentují tak tyto dvě hokejové velmoci, Česko-Rusko, zápas o první místo na turnaji Karjaly. A tohle je šance, Forch vyráží střelu Světlákova. Český tým znovu ve středním pásmu, dobře, rychlý přechod. A tohle je možnost Hika. Oh, Bullis před prázdnou bránou minul po Hikově zpětné přihrávce. Rusové měli dvě dobré možnosti, ale nepodařilo se jim skorovat teď, ale pozor na tuhle zbrojenou přihrávku a výborně Dominik Furk zastavil Leščenka. Po dobrém Duderově zásahu a teď pozor na Leščenka, který znovu jede na Furka a znovu neuspěl. Ještě je čas nejméně na jeden útok a tady ta akce je. Tohle vypadá hodně zajímavě. Zohorna, ještě šance a Zohorna nedotáhl tu kličku, i když byl tam povolaný ruským obráncem. Ruta nahazuje puk na bránu, ale Sorokin měl dobrý výhled. A teď zase Jeřábek z druhé strany proti Leščenkovi. Výborně. Český tým teď tlačí a tohle byla dobrá možnost. Lukáš Radil tečoval na hození od modré čáry. Vronov se ohlížel doleva doprava, nakonec rozehrál za sebe na Prochorkina. A tohle je velká možnost a znovu Furk výborně proti Barabanovovi, který se tam zjevil na modré čáře, dostal od Prochorkina rychlý pas, ale na rozdíl od včerejška na stejnou bránu, na kterou včera uspěl, tedy proti Švédům, tentokrát neskóroval. Dobře objel soupeře, ale ten další už ho nachytal a teď pozor, 2-1 na druhé straně. A je to gól. Při vlastním oslabení Tkačov, to byla rychlost. Rusové upláchli české obraně a skórují při vlastním oslabení. Čas 25:51. Velice rychle se poskládali v té situaci 2-1 po té chybě, kterou jsme tam udělali u modré čáry. Ztráta puku na ose hřiště, to je největší chybou, která se může stát. Ale sledujte, přihrávka do backendu, ze backendové strany hole. Jasný signál, že střílet nebude. Přesto skvěle sehrané, ale především v obrovské rychlosti, v obrovském tempu. Jakmile Rusové zjistili, že jdou 2-1, tak tu situaci zvládli. A teď se vrací z trestné lavice, nicméně hraje stále v očném pásmu a tohle je možnost. Kvapil před brankou, ještě dorážel, ale Sorokin stále odolává. Antipin, Prochorkin, ještě zpátky na Gusieva a ten dává gol. Tak tohle byla nezadržitelná kombinace, Rusové využívají přesilovku a v čase 27:03 vedou 2-0. Už ta první situace byla výtečně sehraná, ale tam ještě stačil Dominik Furch dát beton. Ta druhá už bylo čekání opravdu na ten prostor a tahle souhra, kdy si to dali nakrátko a potom přišlo naznačení střely a ta přihrávka, která šla přes celé naše obrané pásmo, přesně na hůl, na střelu bez přípravy. Zvládl to a pokračovat v akci může. Hanzel dopsal se do dobré pozice, ještě Hanzel je tam a zase chyběla chvilička, krůček, pár centimetrů k tomu, aby Hanzel skóroval. Leščenko Kraskovský a Furch pozorný. Český tým potřebuje vystřídat a tak má teď Bireglazov spoustu místa na levé straně. Jeho střela, gól! Rána na lapačku a Alexej Bireglazov zvyšuje na 3-0, čas 49:03. Tentokrát jsme, jak se říká, nestřídali, ale utíkali z ledu. Je to škoda. Všichni naši se sebrali a rychle chtěli vylézt pryč a ruský útočník měl spoustu času podívat se, kam bude střílet. Připravil si ránu příklepem a trefil fantasticky. Ale to jenom proto, že opravdu tam nebyl vůbec nikdo. Přeci jen pravý obránce by měl zůstat jako poslední a jistit celé to střídání. To se nestalo. Furk tady marně hledal puk za zády. Lapačka šla nahoru, ale o něco později než puk, který proletěl kolem ní. Tkačov, ještě Mironov a další Furkův důležitý zákrok. Dva hráči se o něj postarali, Leščenko, Ničuškin, jeho střela a Furch má teď spoustu práce, stále nemá kotouč pod kontrolou, stále se hraje. Hledá nějakou perfektní nahrávku, ale na Leščenka to neprošlo, nicméně Rusové stále hrají, Ničuškin a ještě Ožiganov minul.
Svetlakov si kontroluje časomíru. Utkání končí. Rusové vítězí 3-0 a získávají pohár. Pro vítěze turnaje Karjaly český tým dostal upozornění, že práce na změně projevu národního mužstva ještě není hotová.